Ráno bylo asi nejchladnější ze všech, 9 stupňů a bylo to znát. Po snídani jsme vyrazili na zříceninu Tolštejn. Další zastávkou byla Panská skála, kde jsme se pro nápor turistů moc nezdrželi. Protože už tu jedno zoo máte, tak to je jen krátký prostřih ze zoo v Děčíně. Jsme si vychutnali luxusní výhled na Děčínském sněžníku.